Čus. Já jsem zpět s dalším videem a jak možná některý z vás už poznali, tak jsem zpátky na Vápence, protože dneska tady zase po roce jede Vápenka Jam a loni to byla jedna možná z nejlepších akcí, na kterých jsem byl. To ježdění tady je vždycky naprosto unikátní, protože je to rozhodně jeden z nejlepších trailsových spotů u nás a co se týče toho vzhledu těch skoků, tak jsou to možná vůbec nejhezčí skoky, na kterých jsem kdy měl možnost jezdit, takže mám radost, že jsem tady zase po roce a těším se na dnešní den a těším se na to ježdění tady na Vápně. Jak jsem říkal, tak tady na Vápně jsou to opravdu trailsové skoky. A možná, že ne všichni úplně víte, jaký je rozdíl mezi trailsama a tím klasickým dirt jumpem. Tak ty trailsové skoky, zvlášť tady, je to opravdu super vidět, že ta lajna je dlouhá, je tam hodně různých překážek. Ale ten největší rozdíl je asi v tom, že ty skoky jsou opravdu jako prudký, mají prudký odrazy i dopady a jsou hodně technický na to ježdění, jako takový vůbec projet tu lajnu. Takže tady je to trošku míň o těch trikách a víc o tom precizním ježdění, o tom vůbec projet tu lajnu a samozřejmě potom nějaký triky jsou ještě taková jakoby třešnička, něco navíc. Ten rozdíl oproti třeba našim skokům, který máme v Lipčicích, je docela zásadní, protože tam, když to člověk třeba trošku přestřelí o půl metru, tak se víceméně nic neděje. Tady je fakt potřeba to všechno přesně trefovat, ideálně dopadat ještě na přední kolo první, takže je to opravdu zábavný takový styl ježdění, není to tak vyhrocený na ty triky, ale častokrát vůbec projet tu lajnu je samo o sobě úspěch. Tak jo, hele, já se půjdu pomalu připravit a půjdeme dát nějaký první jízdy tady letošní Vápenka Jam. Hele, jam na té malé lajně už je v plném proudu, takže si dám taky aspoň pár jízd tady na těch malých skokách. Kluci už jsou rozjetý, takže nevím, kolik toho stihnu. Tak aspoň pár jízd tady na zahřání. Tak první část toho jamu, co která se jezdila na té malé lajně za náma. Tam jsem se toho moc neúčastnil, ale teďka jdeme konečně už jezdit ty velké lajny a na to se fakt těším. Takže doufám, že to půjde hnedka ze začátku, protože vždycky to jenom projet na poprvé je docela dobrý úspěch. Nazdar, dobrý! Doběj! Tak to tam What? Jsi za mnou? Hele, tak párkrát jsem si dal tu pravou lajnu a je tady ještě jedna lajna, která je možná ještě jako větší, který tady místní říkají milfka, tak zkusím ještě tu druhou lineu a pak se má nějak pomalu rozjet nějaký jam, snad nějaký cash for tricks, takže budou asi padat i nějaké triky. Tak pojďme zkusit tu druhou takzvanou milfku. Ježiši. Aha. Je. Yeah. Ochu, tak já jsem tam měl takový rodea. Já potom dopadím.
tak jakože, hele. Pomalu se rozjíždí ten jam Cash for Tricks. Takže jako teďka jsem si dal flipa na posledním, flip no hand. A postupně budem dál nějaký triky. Šálí, je to vidět, to je styl. Pojď! Jo? Ovláček! Jako kuřicí, ne? Takhle je okolo. Aj za minule, děkuji, aj za minule. Co? Český pro mountain bike rider. Já nevím proč, ale vždycky tady mám nějaký nutkání to prostě vyhrotit. Teďka jsem dal to froňo na tom posledním skoku 3-6 na stebnávnou frontflip na tom posledním, ale si jsem to nedotočil, takže by to chtělo za to trošku víc vzít a snad to bude v pohodě, teďka už. Trojka! Nevadí! Trojka! Pedaly! Ale, pojď, budu tě tam sledovat. Tak pojď má. No, konečně. Co? Tak co? Abys nevěděl, kolik tak smál jsme yes. Tě dělali, že už víc nemáme. Hele, já to nedělám pro peníze. Kecáš. Tak jo, hele, to je z letošního Vápenka Jamu všechno. Moc díky lokálům, který uspořádali takovouhle skvělou akci zase, ale hlavně za to, že pořád držej naživu tenhle ten legendární český spot. A musím říct, že vždycky, když jedu na Vápno, jak na Jam, nebo si někdy jenom zajezdit, tak vždycky se tam těším. A možná, že to je i ten důvod, proč jsem zase se tam letos takhle vyndaval. Zase jsem si tam vymyslel trošku blbost nějakou, tu kombinaci, ten 3-6 z toho stepdownu a pak frontflip na tom posledním skoku. Ale letos se mi to podařilo vybojovat, takže to bylo dobrý a musím říct, že jsem si to fakt užil a že ta akce byla zase jako vždycky skvělá. Ale ještě to není všechno, ještě mám pro vás jednu takovou malou letní soutěž. A to o tenhle ten Clawbirds a takovýhle braille od Rosebikes, takže docela by mě zajímalo, co ještě máte naplánovaný na léto s kolem, kam se chystáte, kam chcete jezdit. Takže tahle soutěž bude mít dvě části,
První je, dejte like na tohle video, což by teda měla být povinnost u každého videa, protože mě jako tvůrci to opravdu hodně pomůže. Takže dejte like na tohle video a druhá část, napište mi do komentářů, jaký plány máte s kolem ještě na tohle léto, kam se chystáte a co vás ještě s kolem čeká. Vyberu dva z vás, budou to náhodný komentáře, takže celkem nezáleží na tom, jaký plány máte nebo co mi tam napíšete, ale dva z vás vyberu a ty vyhraju tuhle letní sadu Klobrc Braille od Rose. Takže jo, tímhle s tím už je to opravdu úplně všechno pro tohle video. Já doufám, že vás to bavilo a budu se těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a zatím čus!